Praha není jenom most a hrad. Tady se pokládaly základy robotiky. V tomto domě bratří Čapků na Vinohradech slovo robot vzniklo. Robota byla totiž fakt dřina. A tak vymysleli pomocníka, který člověku práci ulehčí. S umělými bytostmi máme ale mnohem větší zkušenosti. Tady za mnou, ve Staronové synagoze, je uložen bájný pražský golem. Jak si ale v robotických systémech stojí Česká republika dnes? Na FELu rozšiřujeme aktuálně robotického psa od firmy Boston Dynamics, tak aby byl plně autonomní a pomohl nám v dalších úspěších na DARPA Subterranean Challenge. V DARPě měl fantastické výsledky i tým z České zemědělské univerzity. Vyvinuli Cloubák. Tento speciální hlubinný robot pro průzkum jeskyních prostor nestrácí signál ani tam, kde ostatní systémy selhávají. Liberecká firma Lias se zabývá výzkumem a vývojem bezpilotních multifunkčních vrtulníků SkySpotter. Ty jsou využívány pro pátrání v troskách nebo kontrolu stupně zamoření. SkySpotter může také transportovat náklad, jako třeba roboty, střežit hranice nebo monitorovat pohyb zvířat a osob. V Česku už robotika prostupuje život úplně běžně.